ॐ नमो भगवते ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। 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 श्रीमद्भागवतम कैंटो 4 चैप्टर 29 टॉक्स बिटवीन नारद एंड किंग प्राचीन बरही टेक्स्ट 74 एंड 75। श्रीमद्भागवतम स्पěv 4. kapitola 29. Nárada hovoří s králem Pračína Barhym. Sloky budou dneska 75 i 74. We will recite together text 75 and then I will read 74. Or let me read 74 first and then we will together recite 75. Máme napsaný verš 75, tak ten budeme recitovat, ale než ještě přečtu verš 74. एवं पञ्चविधं लिङ्गं त्रिवृत् षोडशविस्तृतम् एव चेतनया युक्तो जीव इत्यभिधीयते। ट्रान्स्लेशन् प्रपर्ड् बै हिस् डिवैन् ग्रेस् श्रील ए सि भक्तिवेदान्तस्वामी श्रील प्रभुपाद। द फैव् सेन्स् ओब्जेक्ट्स्, द फैव् सेन्स् आर्गन्स्, द फैव् नालेज् अक्वैरिङ्ग् सेन्सस् एण्ड् द मैण्ड् are the 16 material expansions. These combine with the living entity and are influenced by the three modes of material nature. Thus, the existence of the conditioned soul is understood. Pět smyslových předmětů, pět smyslových orgánů, pět poznávacích smyslů a mysl představuje 16 hmotných expanzí. Ty se pojí s živou bytostí a jsou ovlivněny třemi kvalitami hmotné přírody. Tak se vykládá existence podmíněné duše. If everybody understands Czech, then... Yes, I can understand yeah. Czech. Význam. Pán Kršna říká Bhagavad Gita 15.7 Mamai Vamsho Jiva Loke Jiva Bhuta Sanatanaha Manashashthani Indriyani Prakriti Sthani Karashati. Živé bytosti v tomto podmíněném světě jsou mé věčné dílčí části, jelikož žijí podmíněným životem, těžce zápolí se šesti smysly, ke kterým patří i mysl. Zde je rovněž vysvětleno, že živá bytost přichází do styku se 16 hmotnými prvky a je ovlivněna třemi kvalitami hmotné přírody. Živá bytost a tato kombinace prvků se spojují a vytvářejí to, čemu se říká jiva bhuta. Podmíněné duše, které těžce zápolí v hmotné přírodě. Nejprve je celková hmotná energie vzrušena třemi kvalitami hmotné přírody. To vše vytváří životní podmínky živé bytosti. Tak se vyvíjí jemné a hrubé tělo a jejich složky jsou země, voda, oheň, vzduch, éter a tak dále. Podle Šrí Madhváčáry je projevení jemného těla živé bytosti, které se stává z mysli, smyslových objektů pěti smyslů, které získávají poznání a pěti smyslů, které jednají v hmotném světě, možné tehdy, když je vědomí, životní síla v srdci, vzrušené třemi kvalitami hmotné přírody. Text 75. Anena. Anena. Purushaha. Purushaha. Dehan. Dehan. उपादत्ते उपादत्ते विमुञ्चति विमुञ्चति हर्षम हर्षम शोकम शोकम भयम भयम दुःखम दुःखम सुखम सुखम च च अनेन अनेन विन्दति विन्दति अनेन पुरुषो देहान् अनेन पुरुषो देहान् उपादत्ते विमुञ्चति उपादत्ते विमुञ्चति हर्षं शोकं भयं दुःखं हर्षं शोकं भयं दुःखं सुखं चानेन विन्दति सुखं चानेन विन्दति अनेन पुरुषो देहान् अनेन पुरुषो देहान् उपादत्ते विमुञ्चति उपा
दत्ते विमुञ्चति हर्षं शोकं भयं दुःखं हर्षं शोकं भयं दुःखं सुखं चानेन विन्दति सुखं चानेन विन्दति अनेन पुरुषो देहान् अनेन पुरुषो देहान् उपादत्ते विमुञ्चति उपादत्ते विमुञ्चति हर्षं शोकं भयं दुःखं हर्षं शोकं भयं दुःखं सुखं चानेन विन्दति सुखं चानेन विन्दति अनेन पुरुषो देहान् अनेन पुरुषो देहान् उपादत्ते विमुञ्चति उपादत्ते विमुञ्चति हर्षं शोकं भयं दुःखं हर्षं शोकं भयं दुःखं सुखं चानेन विन्दति सुखं चानेन विन्दति अनेन पुरुषो देहान् अनेन पुरुषो देहान् उपादत्ते विमुञ्चति उपादत्ते विमुञ्चति हर्षं शोकं भयं दुःखं हर्षं शोकं भयं दुःखं सुखं चानेन विन्दति सुखं चानेन विन्दति अनेन पुरुषो देहान् अनेन पुरुषो देहान् उपादत्ते विमुञ्चति उपादत्ते विमुञ्चति हर्षं शोकं भयं दुःखं हर्षं शोकं भयं दुःखं सुखं चानेन विन्दति सुखं चानेन विन्दति अनेन पुरुषो देहान् अनेन पुरुषो देहान् उपादते विमुञ्चति उपादते विमुञ्चति हर्षं शोकं भयं दुःखं हर्षं शोकं भयं दुःखं सुखं चानेन विन्दति सुखं चानेन विन्दति अदर्स् अनेन पुरुषो देहान् अनेन पुरुषो देहान् उपादते विमुञ्चति उपादते विमुञ्चति हर्षं शोकं भयं दुःखं हर्षं शोकं भयं दुःखं सुखं चानेन विन्दति सुखं चानेन विन्दति अनेन पुरुषो देहान् अनेन पुरुषो देहान् उपादते विमुञ्चति उपादते विमुञ्चति हर्षं शोकं भयं दुःखं हर्षं शोकं भयं दुःखं सुखं चानेन विन्दति सुखं चानेन विन्दति अनेन अनेन किमतो způsobem पुरुषः पुरुषः जीवा बितोस्त जीवा बितोस्त देहान देहान हृबा तेला उपादत्ते उपादत्ते získává získává विमुञ्चति विमुञ्चति opouští opouští हर्षं हर्षं požitek požitek शोकं शोकं nářek nářek भयं भयं strach strach duchkam duchkam neštěstí neštěstí sukham sukham štěstí štěstí ča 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 také také anéna anéna hrubým tělem hrubým tělem vindati vindati zakouší zakouší působením jemného těla živá bytost vytváří a opouští hrubá těla. To se nazývá převtělování duše. Tímto způsobem duše zakouší různé druhy takzvaného požitku, nářku, strachu, štěstí a neštěstí. Význam. Z tohoto vysvětlení můžeme jasně pochopit, že původně byla živá bytost ve své čisté duchovní existenci kvalitativně na stejné úrovni jako nejvyšší osobnost božství. Když se však její mysl znečistí touhami po smyslovém požitku v hmotném světě, živá bytost klesá do hmotného prostředí, jak je vysvětleno v tomto verši. Tak začíná svoji hmotnou existenci. Převtěluje se z jednoho těla do druhého a čím dál více se zaplétá v hmotném bytí. Metoda vědomí Kršny, která učí neustále myslet na Kršnu, je transcendentální metoda, pomocí které se živá bytost může vrátit do své původní duchovní existence. Oddaná služba znamená neustále myslet na Kršnu. Manmana bhava madbhakto madhyaji mam namaskuru mam evaishya si satyam te pratijane priyo sime. Vždy na mě mysli a staň se mým oddaným, uctívej mě a klaň se mi, tak ke mně bez pochyby přijdeš, slibuji ti to.
protože jsi můj velice drahý přítel. Bhagavad Gita 18.65. Pánovi bychom měli neustále oddaně sloužit. Archana Marga doporučuje uctívat božstva v chrámu a neustále se klanět duchovnímu mistrovi a božstvům. To jsou činnosti doporučené tomu, kdo se chce skutečně osvobodit z hmotného zapletení. Moderní psychologové mohou studovat pochody mysli, myšlení, cítění a chtění, ale nedokáží jít hlouběji, nebo tím chybí poznání a nejsou ve styku s osvobozeným áčárjou. Bhagavad Gita 4.2 je řečeno, evam parampara práptam imam rajar shtayo viduhu sakále neha mahatá yogo naštav parantapa. Takto byla tato nejvyšší věda předávána posloupností duchovních učitelů a takto ji přijali svatí králové. Během času však byla posloupnost přerušena a proto se zdá, že původní věda je ztracena. Lidé moderního věku, vedení takzvanými psychologi a filozofy, neznají činnosti jemného těla a proto nechápou, co znamená převtělování duše. V těchto otázkách musíme přijmout autorizované výroky Bhagavad Gita 2.13. Dehinosmin yatha dehe kaumaram yavanam jara, tatha dehantara praptir dhiras tatranamu yati. Tak jako vtělená duše postupně přechází v tomto těle z dětství do mládí a stáří, přechází také v okamžiku smrti do jiného těla. Seberealizovaná duše se touto změnou nedá zmást. Dokud celá lidská společnost nepochopí tento důležitý verš Bhagavad Gita, civilizace bude dělat pokroky v nevědomosti a nikoli v poznání. Om Agyan Timirandhasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Shri Chaitanya Manobhishnam Sthapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamahiyam Dadati Svapadantikam Vandeham Shri Guru Shiyutah Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunathanvitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadhutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakhanvitamscha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare In these verses, there is an explanation of a very important question which many people have. V těchto verších je vysvětlena velmi důležitá otázka, kterou si pokládá mnoho lidí. This question was asked by Prachin Barhi to Narad Muni. Na tuto otázku se Prachina Barhi zeptal Narady Muniho. In text 58 of this chapter. V 58. verši této kapitoly. He asks, karmanyarabhate yena puman iha vihayatam amutra nena dehena jushtani sa yadashnute. The results of whatever a living entity does in this life are enjoyed in the next life. A říká, živá bytost si v příštím životě bude užívat výsledku všeho, co dělá v tomto životě. Iti vedavidam vadaha shuyate tatra tatraha Karmayat kriyate proktam paroksham na prakashate. The expert notes of the Vedic conclusion say that one enjoys or suffers the results of his past activities, but practically it is seen that the body that performed the work in the last birth is already lost. So how is it possible to enjoy or suffer the reactions of that work in a different body? Zkušení znalci závěru Ved tvrdí, že živá bytost si užívá nebo trpí za své minulé činnosti. V praxi ale vidíme, že tělo, které v minulém životě vykonávalo danou činnost, již zaniklo. Jak je tedy možné zakoušet příjemné či nepříjemné reakce za tuto činnost v jiném těle? So very fundamental understanding of the Vedas is that we suffer reactions of whatever we do in this life or whatever we have done in the previous life. Takové základní pochopení ved je, že my trpíme výsledky činností, které jsme vykonali v minulém životě nebo třeba i v tomto životě. That means already there is an
underlying understanding that we don't die when this body is dead. Jinými slovy, je tady už takové pochopení za tím vším, že my neumíráme, když umře tělo. So there is a doubt regarding this, that how is it possible that whatever we do in this body is dead. So how in the next life we can suffer or enjoy the reactions of the activities done by this body, which is already dead. Že tady je pochybnost a otázka, jak je možné, když toto tělo zemře, už je mrtvé, tak v tom dalším těle, když vykonáváme různé činnosti, jak můžeme trpět a užívat si výsledků z toho předchozího těla, když to tělo už není živé. If at all there is a karma, law of karma, that we suffer the reactions of our action, that should be limited to one life. Že pokud tady je nějaký zákon karmy a nějaké akce a reakce, tak by to mělo být omezeno na jeden život. That can be understood. Okay, you do something with this body and you suffer the reaction in the same body. That is understood. But there doesn't seem to be any continuity between one body and the proposed another body in the next life. A tak dobře, v tomto životě něco vykonáme a za to dostaneme reakci, ale nezdá se, že by to mělo nějakým způsobem navazovat na další životy. Because soul, if you say there is soul, soul is not material. Pokud řekneme, je tady duše, tak duše není hmotná. So this body does some action, so this body should suffer the reaction. Why another body should suffer the reaction of this body? Toto tělo dělá nějaké činnosti, tak to by mělo trpět ty reakce, proč by to mělo trpět jiné tělo? So in that way the law of reincarnation itself is questioned. A tak je vlastně zpochybňován a dotazován ten princip reinkarnace. Prachin Garhi was not challenging that, but he wanted to understand the mechanism of how this happens. A Prachina Barhi, on to nechtěl spochybňovat, ale chtěl vědět a dotazoval se na to, jaký ten mechanismus tam funguje. And this is very, very important for us and people to understand. As Srila Prabhupada states in the purport that unless all human society understand this important verse in Bhagavad Gita, civilization will advance in ignorance, not in knowledge. This is the last. A Prabhupada tady ve skutečnosti říká, jak je důležité to pochopit. Dokud celá lidská společnost nepochopí tento důležitý verš Bhagavad Gita, civilizace bude dělat pokroky v nevědomosti a nikoli v poznání. Guru Maharaj has learned Bhakti Vikas Swami Maharaj also wants to focus on preaching about this important thing. Transmigration of soul is a fact. A Bhakti Vikas Maharaj se taky chce koncentrovat a zdůrazňovat ten bod přikázání, kázat tento fakt, že inkarnace, reinkarnace je skutečnost. This one thing, if we are able to establish in the society, it will bring a drastic change in people's outlook towards life. Pokud se tuto jednu věc podaří jako ustanovit v pochopení společnosti, bude to znamenat drastickou změnu v životech lidí. Because if this is the only life which we live, then we don't need to be responsible for whatever we are doing, because it's a very short span, it will be finished with this life, so it make people irresponsible about their life. Takže když uvažujeme v tom, že člověk má jenom tento jeden život, tak nepřijdou žádné reakce potom za to a tím pádem lidi to vede k nezodpovědnosti v rámci tohoto jednoho života. And Christians or in Islam, though there is an understanding of future life, but there is no understanding of this of this transmigration of soul again and again and again. A i když v křesťanství a v islámu přijímají existenci dalšího života po smrti, tak tam není to pochopení přesunování transmigrace duše do dalších a dalších těl znovu a znovu. So in Abrahamic religions, this is one life, and then we die, and then there is a day of judgment, and after that, either
hell or heaven for eternity. A v těch abrahamských náboženstvích, tak se tam považuje, my tady žijeme, pak přijde smrt, potom přijde nějaký den posledního soudu, tam budeme posouzeni a buď půjdeme do nebe, nebo do pekla, na pořád. But then many important questions are unanswered by this understanding. Ale když je toto pochopení, tak je tam zůstává mnoho nezodpovězených otázek. Once in Bhopal, there are many Muslims there in Bhopal. So once Guru Maharaj asked us to invite some Muslims, we want to have some discussions with them. A v Bhopalu je hodně muslimů. A jednou Guru Maharaj, Bhaktivinoda Maharaj říkal, pozvěte nějaký muslimy a chtěli bychom mít s něma nějakou diskuzi. So then Maharaj raised a question that I want to understand that why God, I mean the understanding is that in this life if you serve God, you will be eternally given heaven, otherwise you will be eternally sent to burn in hell. Takže ta myšlenka je, že když budete sloužit Bohu tento život, tak budete na věky do nebe a když nebudete, tak půjdete na věky do pekla. But we see that there are not equal opportunities given to people to worship God. Ale Maharaj se ptal, zajímá mě, jako nejsou lidem dány stejné příležitosti pro to, aby mohli toho Boha uctívat. If suppose somebody is born in some culture which is very very remote from Islam or Christianity, how is it supposed that they will accept God or Allah? So it seems that God is unjust in giving different, placing people in different situations. Že když se člověk narodí v nějaké oblasti, která je vzdálená, ať už tomu islámu nebo křesťanství případně, tak on jakou má šanci, že obětuje ten život, věnuje takto Bohu v rámci toho jejich náboženství. Zdá se, že Bůh v tomto případě je nespravedlivý, že nechává lidi rodit se v různých oblastech. So the other party, they answered something that, well, it is our duty to understand God wherever we are. So God has given, he gives this exam to people that placing in different situations, do you really pass it or not? So a oni odpověděli něco ve smyslu, že no ne, že to je naše povinnost poznat Boha, to se každý musí snažit a je to povinnost to poznat a Bůh dává těm lidem zkoušku, aby prokázali, že to myslí vážně. Tak proto je rozmisťuje do těch jiných. According to them, this life is an exam given by God. Podle nich je tento život zkouška, kterou Bůh dává. Then Maharaj asked, okay, but what about if a person is born mentally retarded? A Maharaj říká, no tak dobře, a co když se osoba narodí mentálně retardovaná? No, then there is no question of his trying to pass the exam because he is just mentally retarded, he can't understand God. A tam není vůbec otázka, že by tou zkouškou mohl projít, protože on je mentálně poškozený a vůbec nemá šanci porozumět těmto principům o Bohu. He is bound to fail. Je mu předpovězeno selhat. And he will be burning in hell forever. Pak bude hořet v pekle navždy. So they said, those who are such people who are mentally retarded, they are given a special privilege. Naturally they will all go to heaven. Říká, no, ty lidi, kteří jsou mentálně retardovaní, tak oni dostanou speciální výhodu a přirozeně všichni půjdou do nebe. Then Mara said, okay, then it seems it's good that you make everyone mentally retarded because then they just naturally pass. Exam, you know, then you do benefit of to people by ensuring that everybody is born mentally retarded. To bude potom lepší zajistit, aby ty lidi byli mentálně retardovaní, protože pak mají návrat do nebe jistý, takže možná bude dobrý je zajistit jakoby ty situace tak, aby se člověk rodil už poškozený. With science we can invent some injection, something that in the pregnant women we can, you know, get that injection and the child is born mentally retarded. You are doing favor to him, instead of preaching about, you know, the religion, just do this and then automatically they are in the heaven. Moderní vědou my můžeme vymyslet nějakou injekci a píchnout ty těhotné ženě a to děláme pro jeho dobro, protože místo toho, aby jsme mu pak museli kázat, tak on vlastně se narodí jenom mentálně retardovaný a pak už má zajištěný nebe.
So they didn't have any good answer to that. Neměli na to žádné dobré odpovědi. So and similarly the atheists, if they are able to be shown this point, then this all hedonism which we presently see has to change. A stejně tak ateisté, když se jim nám podaří jim předložit tento bod k jejich pochopení, tak celý ten hedonismus, na kterém funguje dnešní společnost, se bude muset změnit. So what is the explanation of Vedas regarding transmigration of soul? How does it happen? What is the mechanism? Takže jaký je ten mechanismus té transmigrace duše podle Véd? So in Bhagavad Gita Lord Krishna explains Mamaivamsho jiva loke jiva bhuta sanatana manashashthani indriyani prakritisthani karshati. First of all, the soul is part and parcel of God. Takže nejdříve ze všeho duše je částečkou Boha. Mamaiva amshah. My amshah is my part and parcel. Moje amsha, je to moje nedílná část. Jiva loke in this world of jivas, but he is sanatana, he is eternal. Jiva loke v tomto světě jiv, ale ona je sanatana, je věčná. Manah shashthani indriyani karshati. Karshati means he drags. A manah shashthani indriyani karshati, ona táhne, můžeme říct, nebo je tažena. Like a person is shackled in the leg and then he's walking. So she is being dragged. No, he is dragging the soul is dragging the senses. Aha. Takže ona za sebou táhne, jako když někdo táhne za sebou někoho v pokavech, tak za sebou táhne smysly. What the soul is dragging? Manaha. Shashthani indriyani, mind, the sixth sense, and that means including all the senses. A co táhne manah shashthani indriyani? Mysl a všechny ostatní si mysli na to navazující. Before this dragging started, soul was without this material mind and senses. Předtím, než to začala táhnout, tak duše byla bez hmotné mysli a bez hmotných smyslů. In the purport, if you would have attentively heard, Srila Prabhupada writes that originally soul was as good as God in one sense. A pokud jste poslouchali pozorně, tak v tom významu Srila Prabhupada píše, původně duše byla dobrá stejně jako Bůh v tom jednom smyslu. In the sense that without having any influence of this three modes of material nature. V tom smyslu, že neměla nebyla ovlivněna žádným způsobem třemi kvalitami hmotné přírody. No, not shackled by matter. Nebyla spoutána hmotou. But then, iccha dvesha samutthena dvanda mohena bharata sarabhutani sammoham sarge yanti parantapa. When we souls, we developed a desire to live independent of God, then this our contact with material nature started. Ale když my jako duše rozvineme touhu být nezávislí na nejvyššímu pánu, tak v tom okamžiku to zapletení do hmotné přírody začíná. So before we get this gross body, we are first given subtle body. A předtím, než dostaneme hrubé tělo, tak nejdříve dostaneme jemné tělo. This subtle body has the senses, the tanmatras, the subtle sense objects, everything in a seed form. A to hmotné tělo má svoje smysly a tanmatra, ty subtilní podoby těch smyslových objektů, a všechno v podobě takového semínka. This is described in text 74, which we also read today. To je popsáno ve sloce 74, kterou jsme dneska taky četli. Evam pancavidham lingam trivrit
षोडश विस्तृतम एष चेतनया युक्तो जीव इत्यभिधीयते लिंगम दिस इज आल्सो कॉल्ड लिंग शरीर दिस सटल बॉडी इज आल्सो कॉल्ड लिंग शरीर toto subtilní tělo se také nazývá linga sharira. This subtle body has all the elements of the gross body as impressions. To subtilní tělo má všechny aspekty toho hrubého těla v podobě takových vtisků nebo věmů, dojmů. So there are knowledge acquiring senses, there are action senses. Jsou tady smysly pro získávání poznání, jsou tady smysly pro vykonávání činností. There are pranas by which senses become functional. Jsou tady prány, díky kterým smysly mohou fungovat. And of course there is mind, intelligence and false ego. A je tady samozřejmě mysl, inteligence a falešné ego. So all these things are there in the subtle body. These all constitute subtle body. A všechny tyto věci, tak to ty všechny tvoří subtilní tělo. So Lord Krishna explains that soul is given this subtle body and then he drags them wherever he goes from one body to another, wherever he goes, he drags this subtle body with him. A Krishna říká, duše dostává toto subtilní tělo a kamkoliv jde, tam ho táhne sebou. Shariram yadavapnoti yachapi utkramati swaraha grahitva etani sanyati vayurgandhani vashayat. Lord explains by giving an example like how air, as it blows from one place to another, it carries with it the aroma. Podobně pán vysvětluje Bhagavad Gita, že jako když vzduch nebo vítr vane z jednoho místa na druhé, tak sebou přenáší aroma, nese ho sebou. If it passes over a flower garden, then it carries with it the beautiful aroma of the flowers. Pokud přeběhne ten vítr přes květinovou zahradu, tak sebou nese vůni květin. And if the air blows over some filthy place, then it carries with it the bad aroma. A pokud vítr vane přes nějaké špinavé místo, tak sebou bude nést ten smrad. And then this aroma reaches our nostrils and we feel as if this air is good or bad in aroma. A my potom ten vzduch stoupí do našich nosních děrek a my ho vnímáme, že je buď dobrý nebo špatný ten vzduch podle toho aroma. So in this way, this subtle body which we are carrying with us is constant throughout our existence, millions and millions of births. This subtle body is the constant factor. A v naší hmotné existenci po miliony a miliony různých zrození a existenci v tomto světě, tak to subtilní tělo máme pořád konstantní. To je konstantní faktor. Body dies, but not the mind. Tělo umírá, mysl ne. Till this mind is there, we will not get liberated. Dokud ta mysl tady bude, nebudeme osvobozeni. This is the real ultimate shackle. To je to poslední pouto, okov. Therefore, even the body dies, but is still, because we are still having this that subtle body, the mind with us, so we are still shackled and we are therefore given another body. Tedy když nemáme to hrubé tělo, tak pořád máme tu mysl, pořád jsme tedy tím pádem připoutáni a zase získáme další tělo. So Narad Muni explains when this question was asked that in one body we did some action, why I should experience the result of that action in another body. A proto tady se ptá Pračina Barhy, no, Narady Muniho, v jednom těle jsme vykonali tu činnost, tak proč bych za to měl trpět v jiném těle? Narad Muni in text 60 he says yenaiva arabhate karma tenaiva amutra tatpuman bhunkte hi avadhanena lingena manasa swayam. He says no, yena arabhate, in whichever body the karma is started, in the same body one experiences the results. A říká, v jakémkoliv těle ta karma jakoby vznikne, tak ve stejném těle budeme sklízet její výsledky.
Because a subtle body is the same. In this same subtle body, you did that action, and in the same subtle body, you are now experiencing the results of the action. V tom subtilním těle jste vytvořili tu činnost a v tom stejném subtilním těle budete si vychutnávat reakci. The external body has died, but the subtle body has continued to be the same. Hrubé tělo zemřelo, ale to subtilní tělo pokračuje dál stejné. Now how to understand the existence of subtle body? We don't see it. A jak můžeme pochopit existenci subtilního těla, které nemůžeme vidět? Then Narad Muni gives the analogy of dream. A pak Narada Muni dává příklad snu. What is happening in the dream? Co se děje ve snu? The body, gross body, this gross body becomes dysfunctional in dream. To hrubé tělo je ve snu nefunkční. In the wakeful state, through this gross body, we come in contact with sense objects. Když jsme vzhůru, tak skrze toto hrubé tělo se dostáváme do kontaktu s různými smyslovými objekty. And we experience pleasure, pain, experience heat, cold, all these things we experience because our gross body is able to contact sense objects. A zažíváme prostě štěstí, neštěstí, zimu, horko a tak dále. To zažíváme proto, že to hmotné tělo, hrubé tělo, má schopno kontaktovat ty smyslové objekty. But in the night when we sleep, there is no sense objects which this body can contact because it's dormant. A v noci, když spíme, tak tady není nic, co bychom mohli jakoby vnímat, protože to tělo je nevnímáme, protože to tělo je v netečném stavu. But still we experience pains and pleasures in dream. Ale přesto zažíváme radosti a neštěstí ve snu. That means still we are able to contact some objects because of which we are experiencing these different emotions. Jinými slovy, můžeme se dostat do kontaktu s nějakými objekty, díky kterým můžeme zažívat tyto emoce. It cannot be gross body because it is just lying there. A hrubé tělo to být nemůže, protože to tam jenom leží. So that means there is some other entity, some other body through which we are still able to contact. To znamená, že tam musí být nějaká další entita nebo nějaké tělo, skrze které jsme schopni kontaktovat. So now these objects, whatever we have seen, has got impressed in our subtle body and we, the soul, contact these impressions through this stored in the subtle body. A všechny ty objekty, které jsme potkali během toho stavu, kdy jsme vzhůru, se otiskly do našeho subtilního těla a potom, když spíme, tak ta duše skrze to subtilní tělo kontaktuje tyto otisky těch smyslových objektů, které jsme navnímali. So that clearly shows that there is something else also besides this gross body. To samotné ukazuje, že tady je něco ještě jiného, než jenom toto samotné hrubé tělo. But then there is another phenomenon of deep sleep, where the mind is also not working. A pak existuje ještě jeden fenomén, a to je hluboký spánek, kdy ani mysl nefunguje. So, what happens at that time? Co se v tu dobu děje? Are we liberated at that time? Jsme snad osvobozeni v tu dobu? Subtle body is also not acting, gross body is also not acting. We are hrubé tělo nejedná, subtilní tělo nejedná, jsme jenom ta duše. What happens between death and next body, that time, and when we are not having any gross body? What happens at that time? Between one death, death and gross. Okay. Co se děje mezi obdobím, kdy ztratíme jedno hrubé tělo a získáme další hrubé tělo? So a question may be raised that subtle body always needs a gross body to be functional. A odpověď jedna z odpovědí může být, subtilní tělo potřebuje vždycky hrubé tělo, aby mohlo fungovat. So when we are dead, that means the gross body has died and we have not yet acquired another gross body. Když jsme mrtví, to znamená hrubé tělo zemřelo, ale ještě jsme nezískali další hrubé tělo. So that time subtle body is not able to act. Tu dobu subtilní tělo nemůže jednat. So that means at that time soul, is it in the liberated state then? Znamená to, že duše je potom v osvobozeném stavu? So then Narad Muni explains, no,
Though the subtle body is not acting, but it is there. It is present. It is not absent. The shackle is still there. A Narada Muni vysvětluje, ne, to subtilní tělo tam pořád je, i když nejedná, v tu dobu je nečinné, tak ta okova, to spoutání tam pořád je. And he explains that giving another example, like we don't see moon on a new moon night. A další příklad dává, že nevidíme měsíc, když je po novu, když začíná nový měsíc. But moon is there. Ale měsíc tam je. So similarly, subtle body does not die. It is there, but it is not manifested. Stejně tak subtilné tělo neumírá v tento okamžik, ale není jenom projeveno. So therefore, if we are in the coma stage, if we are in deep sleep, if we are in the stage between death and the next birth, the gross body is not working, and therefore we are not able to experience the working of subtle body. But subtle body continues, and therefore our bondage also continues. Tedy když jsme v tom hlubokém spánku, komatu, nebo mezi jedním tělem a druhým tělem, přesto i když se neprojevuje to subtilní tělo aktivitou, tak pořád ty okovy a to spoutání pro tu živou bytost zůstává. And Narada Muni also explains that everything, whatever we experience in the dreams, we have experienced it by our gross body in some life. A Narada Muni dále říká, to cokoliv zažíváme ve snech, tak jsme zažili skrze naše hrubé tělo v nějakém z našich životů. Impressions cannot come in the mind if we have not experienced that by gross body. Ty věmy nemůžou se vložit do naší mysli, pokud jsme je nezažívali skrze hrubé tělo. It may be all grouped in a very strange way, but individually these experiences we would have had somewhere, sometime in our life. Se skupiny můžou být úplně šíleným a zvláštním způsobem ty různé věmy do divných situací, ale jednotlivě jsme je známe a nějakým způsobem jsme je někde zažili nebo viděli. So therefore these dreams, whatever comes, we have so many dreams and so many strange things we see. So this millions and millions of births, you know, we have had and we have experienced so many things. So it's a result of all that. A ve snech tak my sníme o tolika různých zvláštních věcech, je toho tolik. A to jsou výsledky těch milionů zrození, kdy jsme vnímali spoustu různých věcí a sní se potom, do snu se to potom všechno kombinuje. And then Narada Muni also explains that by seeing the qualities of subtle body in this life, we can understand the qualities of the gross body in the previous life. A dále říká, když uvidíme kvalitu subtilního těla v tomto životě, tak můžeme vidět, jaká bude kvalita, vlastnost toho hrubého těla v příštím životě. And also the qualities of gross body in the future life. A taky vlastnosti těch hrubých těl v dalších životech. Prabhupada says, face is the index of mind. V tom to předtím bylo řečeno. Takže Prabhupada říká, obličej je odrazem mysli. Face is something gross. Obličeje něco tak hrubého. Mind is subtle. Mysl je subtilní. But that subtle is expressed through gross, because this subtle is modifying this gross. Ale to subtilní je projeveno skrze to hrubé, protože to subtilní vlastně tvaruje to hrubé. So both things is happening. The gross action, our activities molding this subtle body, and this, according to this molded subtle body, then we get next gross body. Takže obojí to tak jako navazuje na sebe, to subtilní tělo tvaruje a přizpůsobuje si to hrubé tělo a na základě toho zase vytváříme ty činnosti takovým způsobem, že nám to přinese příslušné další tělo. So if you find somebody, some child, is, you know, the training has not yet happened, it's just very, you know, child, so we see some characteristics manifested. Když vidíme nějaké malé dítě, mimino, který ještě nedostalo žádný výcvik, tak tam můžeme vidět v něm nějaké charakteristiky. We can see that children are of very different qualities right from very early age. A vidíme, že ty malé děti jsou velice rozdílných vlastností už od malička. Some of them are very selfish, some of them are not so selfish. Některé jsou velmi sobecké, některé tolik ne. Some of them are peaceful, some of them are very very active. Některé jsou klidné a některé jsou naopak velice aktivní. Practically, child means he's the mind which is exposed, you know, because
It's the mind expressed outside. Dítě znamená, že to je ta odhalená mysl prakticky, že tam je vyjádřená ta mysl. So that means we are actually seeing the mind when we see the child. We see the mind. Když vidíme dítě, tak prakticky vidíme tu mysl. And by that actually we can understand what he would have done in the previous lives. A z toho se dá vyrozumět, co asi dělal v minulém životě. What? That means we are seeing the gross body. We can estimate his previous body, previous gross body by that. Na základě toho můžeme, na pozorování jeho hrubého těla můžeme tak nějak předpokládat, v jakém stavu bylo to jeho hrubé tělo a ten život předtím. Like in this story, Vishnanath Muni said, he was too attached to women and next life he became himself woman. Jako jenom tady v tom příběhu Narada Muni říká, byl příliš připoutaný k ženám a tak se sám stal v dalším životě ženou. So in this way, by seeing the activities we can of the mind, we can understand the previous body, and then if we train the child properly, and then whatever training properly, improperly, then it becomes the adult. A u toho dítěte teda můžeme vidět na základě toho těla tu jeho mysl a pochopit i tu jeho minulost a zároveň ho pak můžeme trénovat postupně, vychovávat a postupně z něj bude dospělý člověk, když. And then at the time of death, or means throughout his life, and which is fixed up perfectly in the at the time of death, based on that we can estimate what will be his next life. According to Now he became adult, so his nature got further molded by training. So to by dospělý, ta jeho povaha je více upravená tou výchovou. So then now whatever activities he is performing according to that will be his subtle body, and according to that subtle body will be the next body. A podle toho vykonává taky své určité činnosti a podle těch činností se formuje jeho subtilní tělo a to subtilní tělo pak určí jeho další tělo v dalším životě. Therefore eat your meat, you know, if you are eating a meat, your next life, you know, will be eaten. So it's like continuation of that thing. Tak jeste si svoje maso, protože vy budete jíst teďka nějaké maso a v příštím životě vy budete jezeni. So here lies the importance of training our mind. Takže je velice důležité v životě trénovat svoji mysl. In Upanishad there is a verse, mana eva manushyanam karanam bandha mokshayoho bandhaya bandhaya sangamana mokshayai bandhaya vishayamana mokshayai nir vishayamana. So the mind, mana eva manushyana, mind is the cause for bondage and liberation of living beings. Takže mysl je příčina jak spoutanosti, tak osvobození živých bytostí. Manushyanam, human beings. Lidských bytostí. Bandhaya vishayam mana. The mind which is attached to the sense objects is the cause of bondage. Mysl, která je přitahována ke smyslovým objektům, tak je příčinou spoutanosti. And the mind which is detached from the sense objects is the cause of liberation. A mysl, která je odpoutaná od smyslových objektů, tak je příčinou osvobození. In Bhagavad Gita also therefore Krishna says bandhuratmaatmanastasya yenaivaatmaatmanajitah anatmanastu shatrute vartet atmaiva shatruvat. For one who has learned to control his mind is the greatest friend, and for one who has failed to do so, the mind remains the greatest enemy. A proto Krishna říká taky v Bhagavad Gita, že pro toho, kdo ovládl svou mysl, mysl je největším přítelem, pro toho, kdo ji neovládl, zůstává největším nepřítelem. So ultimately all the pleasures and sufferings, whatever we experience, are completely superfluous to soul. A nakonec všechny utrpení a požitky, které zažíváme v tomto světě, nemají nic společného s duší. There is no factual connection between soul and this world. Není žádné skutečné spojení mezi duší a tímto světem. Asangoyam purushah. Therefore it is said the jiva is always asangah, is always uncontaminated. Asangoyam purushah. Že jiva je řečeno, živá bytost je vždycky jakoby odpojena od tohoto světa. But dvitiya bhinivesha tah syat.
because of misidentifying ourselves with this world and therefore trying to enjoy this world, we get bound by this body and through this body to this world. A díky tomu, že se začne stotožňovat s tímto světem a s tímto tělem, tak postupně je spoutávána. And in this whole connection with this world, mind plays the pivotal role. A v tom spojení s tímto světem ta mysl hraje úplně klíčovou roli. Therefore, any genuine spiritual path will concentrate on disciplining the mind. Proto každá pravá duchovní cesta se bude soustředit na disciplinování mysli člověka. And for the devotees, mind when engaged in service of Krishna is not only purified but reverted to its original state. A pro oddané Krishny mysl, která je zaměstnaná ve službě Krishnovi, tak není jenom očištěná, ale vrací se do svého původního čistého stavu. Therefore regarding Ambarish Maharaj, savai manah krishna padaravindayoho. The first thing what he did, mind engaged in Krishna's service. A proto Parikshit Ambarish Maharaj nejdříve zaměřil svoji mysl na Kršnu, na Kršnovu službu. Presently we are applying our intelligence in the discourse, we are applying our intelligence. Když tady mluvíme a nasloucháme, tak v tom rozhovoru zaměstnáváme, aplikujeme svoji inteligenci. Intelligence is the friend, is the friend who helps the mind in discriminating, the soul in discriminating. A ta inteligence je přítel, který pomáhá duši rozlišovat. And by that discriminating power it is expected that intelligence will be able to engage the mind in service of Krishna. A díky této rozlišovací schopnosti se očekává, že inteligence bude schopna zaměstnat mysl ve službě Kršnovi. So as we purify our intelligence, more we will be able to apply our mind in service of Krishna. Čím víc očistíme naši inteligenci, tím víc budeme schopni zaměstnat naši mysl ve službě Krishnovi. First our mind is engaged in service of Krishna through its engagement in engaging the senses in the service of Krishna. A mysl bude zaměstnána ve službě Krishnovi nejdříve tím, že dokážeme zaměstnat své smysly ve službě Krishnovi. Mind's own actions, thinking, feeling and willing, that is little more subtle and more difficult to be engaged directly in service of Krishna. Funkce mysle jako myšlení, cítění a chtění, tak to je taková subtilnější záležitost a to je trošku těžší zaměstnat okamžitě a přímo ve službě Krishnovi. But mind's another function is to coordinate the senses as they are working. A další funkce mysli je koordinovat smysly v jejich pracování, v činnosti. So initially our mind is engaged in service of Krishna in this way, that it is coordinating the senses which are engaged in Krishna's service. Na začátku naše mysl je zaměstnaná ve službě Krishnovi tím, že vlastně koordinuje ty smysly ve službě Krishnovi. But then gradually as we are able to purify our mind more and more, then smaranti, then thoughts of Krishna and naturally flows. A potom, jak postupně zaměstnáváme smysly více a více, tak potom přijde vzpomínání, smaranty a přirozený jakoby plynutí těch myšlenek k těmto věcem. Mai arpita mano buddhir, yo mad bhakta same priya. Therefore Krishna says, those who have fully engaged their mind intelligence in my service, they are most dear to me. Proto Krishna říká, ti, kdo plně zaměstnáje svoji mysl a inteligenci v mojí službě, ty jsou mi nejdražší. So this should be everyday meditation for us, a lifelong meditation for us, how to practice engaging our mind, which necessitates engaging our senses as well, in service of Krishna. A to by měla být naše každodenní praxe, celoživotní praxe, neustále přemýšlet o tom, jak zaměstnat naši mysl, což znamená automaticky zaměstnat naše smysly ve službě Krishnovi. Mind has a tendency to drift. Mysl má tendenci z toho uniknout. So it is required that intentionally every moment we are trying to tune in
A proto je potřeba, abychom vědomně a každým okamžikem se snažili znovu přeladit. By default, the mind has a tendency to drift. A svůj už defaultním nastavením ta mysl má tendenci z toho takhle se nechat odvést. So from our side it requires persistent efforts to bring this mind yato yato nischalati manaha wherever it goes, always it's going. So just always we have to endeavor to bring it back and focus it on serving Krishna. A po nás je potřeba, abychom neustále přiváděli zpátky, neustále vraceli ke službě Kršnovi. It requires a lot of determination to do that. Tomu je potřeba dost odhodlání. But by being an association of devotees and by regularly sharpening our intelligence, gradually we will improve. Ale tím, že budeme pravidelně a neustále se sdružovat s oddanými a budeme ostřit svoji inteligenci, postupně se tyto věci zlepší. But we need to be focused. The general tendency is after some years, we tend to become little lax. A na to musíme být jakoby fixovaní, zaměření. A tendence je obecně po nějaké době, po nějakých letech ve vědomí Kršny, tak máme tendenci být takový laxní, lehkovážní. Especially when there are not much gross distractions, then we tend to sleep mind-wise. A zvlášť, když není nějaký hrubý věci, které by nás rozrušovaly, tak máme tendenci usnout, co se týče té práce smyslí. So there are more chances on highways of an accident than on a busy road. Proto na dálnicích je větší pravděpodobnost nehod než na nějakých vytížených silnicích. Correct. We tend to fall asleep. Tam člověk má tendenci usnout. So similarly, after some years, then there is an attack of Maya. There is a tendency that we can just go to sleep, relax. A potom stejně tak, když praktikujeme duchovní život už delší dobu a tak nějak v tom chodíme dobře, tak máme, tak tam Maya na nás zaútočí tím, že nás nechá usnout, relaxovat. So we should always meditate on that. We have to still to go a long way ahead. A my musíme meditovat na to, že máme pořád před sebou ještě hodně dlouhou cestu. And therefore our efforts should always go on increasing. Proto se na to naše úsilí musí pořád zvyšovat. And our goal is that we have to purify our mind, our whole existence by engaging fully in service of Guru and Gauranga. A proto naše naděje je, že budeme zaměstnáme celý svůj život a veškerou svou mysl ve službě Guruovi a Gaurangovi. Hare Krishna. Hare Krishna. Any comments, questions? For some it can be a little frightening to always increase the endeavor because often they feel like, oof, it's too much already. Physically too much, mentally too much, so many things, and I have to increase till the end of my life. So where is, like, to which extent I'm going to increase, that it looks that I'm already at the edge of my capacity. Yeah. Takže někdy to může vypadat pro někoho trošku odrazující nebo hrozivě, že se musíme snažit víc a víc a víc po zbytek života, že už teďka se snažíme tolik a už nám to dá dost zabrat a jsme na hranici svých sil a teďka si představí, že se musím vlastně snažit do konce života víc, tak jako kam až to jako má zajít. One thing is that solacing factor is that this putting our efforts increasingly will not go eternally. Takže uklidňující faktor je, že to jako, že to zvyšování toho úsilí to jako nebude na věky. You are pushing a car when it is not like Indian style. You push a car, but it is understood that one moment the engine will start. A vytlačíte to auto, chcete ho roztlačit, tak ale chápete, že ho nebudete tlačit celou cestu, že v nějakém okamžiku by to mělo naskočit. And that time not only you stop pushing, but rather you sit in the car and the car takes you. A potom už nejenom, že by nebudete tlačit, ale ještě si nasednete do toho auta a o to auto vás poveze. So when the mind is purified, then naturally mind takes you to Krishna. A pokud, když ta mysl dojde tomu očištění, tak vás přirozeně ta mysl povede ke Krishnovi. But yes, till then we need constant effort. Ale ano, do té doby potřebujeme neustálé úsilí. But these efforts become actually more pleasurable and easier
as incrementally our mind and intelligence become more purified, it becomes more and more easy actually. Ale postupně to úsilí, když se bude zvětšovat, tak ve skutečnosti bude snazší a příjemnější tím, jak je naše mysl a inteligence postupně očišťována. What seems to be impossible today will not remain difficult because of the purification. A to, co se nám dneska zdá nemožné, tak nezůstane, nebude už potom těžké, protože se očistíme. Hmm. So therefore we don't need to be bothered by that, but it needs efforts. A takže bychom tím neměli se nechat nějak trápit, ale samozřejmě úsilí to bude potřeba. Já jsem se chtěla zeptat, já třeba mám takový jakoby pořád v sobě vlastně nadšení, že bych chtěla se učit víc verše a víc jakoby studovat a věnovat třeba víc právě času jakoby čtení, ale potom třeba v týdnu rozdávám vlastně jakoby knížky, tak na času jako i není a o víkendu zase člověk se opravdu snaží jakoby dělat služby, které jsou potřeba v chrámu, takže mi vlastně stejně ten čas jakoby na to nezbyde, ale pořád v sobě mám to nadšení to jako dělat, ale tak jsem se vlastně chtěla zeptat, jako, protože právě když dělám jako ty služby, tak mám pocit, že jsem pořád na stejné úrovni, že se vlastně jako by neposouvám. So I have this enthusiasm to learn more shlokas and to learn the Krishna consciousness and to read more extra and like that. But when I am during the week I distribute books, so there is not as much time as I would wish. And on the weekends there are services in the temple, so I try to do the services. And then I have a feeling I'm not really advancing. I am always like remaining on the same. I'm not coming to the point I am going to do this, which I want to do. Hmm. Ultimately, we have to see whether we are advancing or not in terms of our increase in the intensity of the desire to. Serve. My bychom měli pozorovat nebo vnímat náš pokrok hlavně v termínech toho, do jaké míry se rozvíjí naše touha sloužit. And simultaneous reduction in our desires to enjoy this material world. A zároveň v tom poklesávání naší touhy užívat si věcí tohoto světa. This is the yardstick. To je yardstick means you know by that you measure something. Okay, to je to měřítko. To je ten metr. It is not exactly in terms of how many shlokas we learn or how many hours we read or even how many rounds we chant ultimately. Nakonec to není o tom, kolik šlok jsme se naučili nebo kolik hodin jsme četli nebo kolik kol jsme odspívali. Though all these things are recommended to bring us to the point of increased service attitude. I když všechny tyto věci jsou doporučené, aby nám vlastně dopomohly zvýšit náš služebnický postoj. But it is not just automatic that just by chanting more rounds or just by reading more we can automatically become more advanced. Ale není to samozřejmost ani automatické, že tím, že budeme zpívat více kol nebo číst více, tak automaticky uděláme větší pokrok. So ultimately we have to understand our spiritual master's orders for us and what they deem at any given juncture how we should be engaged that we should understand because they are expert in understanding what will please Krishna. A samozřejmě konečným smyslu musíme vidět, co duchovní mistr po nás žádá za službu a za to, co máme vykonávat, protože on je expert a ví, co potěší Kršnu. So therefore, devotional service is executed under the guidance of experienced devotees. Proto oddaná služba je vykonávána pod vedením zkušených oddaných. So from such expert devotees, we should try to understand for me, what should be the best balance. Between different things. Těch oddaných můžeme se snažit porozumět tomu, jaká je nejlepší rovnováha pro mě, pro různé věci. And our goal should be to please them. A náš cíl by mělo být je potěšit. That actually will help us really advance. A to nám teprve skutečně pomůže pokročit. And the stage will come when if our authorities, if mature devotees, they think that yes, now you should concentrate more on reading and more on shlokas
because they can see it how it is directly related to preach or to serve Krishna, then they will, and that you are capable of that, then at that time they will encourage you to do that. A pokud ty starší oddaní a autority uvidí, že je možná vhodný čas na to, aby člověk četl ještě víc nebo se učil více šlok a vidí, že to bude efektivní v tom kázání třeba, nebo naopak, že na to opravdu máš kapacitu to vůbec jakoby dělat a pojmout, tak potom tě v tom můžou zaměstnat. But a basic engagement on a regular basis in reading is definitely expected from everyone. Samozřejmě ten základ, to základní čtení pravidelné, to by měl dělat každý. Like Srila Prabhupada has instituted this system, there is a morning program, that means there is a regular Bhagavatam class, and besides that some swadhyay of some around 1 hour. Reading. Yeah, swadhyay is reading, yeah. Takže Srila Prabhupada nám dal tady ten ranní program, kde máme tu Bhagavatam lekci, takže tam je jedno vlastně naslouchání a čtení a pak nám dal ano i to čtení přibližně tu hodinu denně pro dané. So in general like this basic program, and then when we have young body, when we have energy, then it's engaged in some practical physical work of say distributing books or different activities, that is expected. A očekává se, ano, zvlášť, když jsme ještě, máme tu energii, máme ten věk na to a tak dále, tak že se zaměstnáváme ve fyzické práci pro Kršnu, rozdáváme knížky, uklízíme, děláme mnoho služeb, to se samozřejmě od nás očekává. And generally at in those stages, even if we want to read more and chant more, after some time we will realize that, you know, we are not able to do much because we still need to work on more on the physical level in service of Krishna. A v tady těch stádiích my většinou zjistíme, že i když chceme číst víc, anebo budeme číst víc a dostaneme k tomuto příležitost, tak v skutečnosti nejsme schopni z toho vytěžit až za stolik, nebo a potřebujeme pořád ještě fungovat na té, no, udělat pokrok v těch základních úrovních oddané služby. And it's possible that for some devotees reading more because they are preachers, it is useful for their preaching. So ultimately things have to be seen in the perspective of how we are going to use that increased reading or increased shlokas in the service of Krishna besides the basic thing. A když někdo potřebuje, chce číst víc než jakoby ten základ, tak musím vidět, jak to pomůže tomu celkovému kázání, že bude znát ty šloky a tak dále, jak to pomůže těm praktickým službám v tom, které jsou potřeba. So in this way, by seeing the preaching needs, by seeing the guidance from the experienced devotees, based on that we should try to balance. A tím, jak vidíme kazatelské potřeby, co je potřeba dělat za činnosti a zároveň vedení od starších oddaných, tak podle toho bychom to měli balancovat. Yes. Mě by zajímalo jenom ty duchové a jednohnotný, by prostě oni, to jsou vlastně jenom jednohnotný těla, ale taky nevidět, že třeba dokážou s ničím pohodou nebo nějak jako obtěžovat, jak to tam funguje, nebo jak tam to dělat. The spirits, ghosts, they seem to have only a subtle body. It was mentioned that they cannot work, subtle body without gross body cannot work. And also we can see that these ghosts, they can sometimes even move some objects or create disturbance for those in gross bodies. So how is that working? Subtle body, this ghost, therefore they always are trying to enter into some body because they need a gross body to experience. Ti duchové se potřebují, proto se pořád snaží do někoho vlastně vstoupit, protože potřebují tam mít ten prožitek. And to my understanding, some spirits, they have some gross, some little gross, something, so that they can move things or sometime even they are visible so they have something not fully developed but something they have. A podle mého pochopení oni mají nějakou část, nějaký druh nebo něco z toho hmotného těla mají a neplně vyvinuté, ale něco tam je prostě z těch hrubých prvků a díky nim pak můžou třeba něčím pohnout nebo jsou třeba i vidět.
And this subtle thing can influence matter gross. That's the power is there because this whole subtle body only is moving this whole thing. A další věc je, že ta subtilní jako energie může hýbat s tou hrubou energií, protože na tom je to celé založené, že ta mysl vlastně rozhýbává tu hmotnou energii. There have been many experiments where by mind power you can burn the coin and coin. Madame Curie, her husband, she was into these things. Who? There is one scientist, Madame Curie. Her husband also, Curie, I don't remember his name. He was into this type of phenomena. Power of mind, you know, the mind can influence these gross objects. Bylo mnoho pokusů s tou silou té mysli, kdy člověk tou myslí propálí minci. A Madame Curie a manžel jí je... Pierre Curie. Tak on se hodně zajímal o tady to téma a hodně tomu dal energie k tomuto výzkumu ze síly mysli. So how exactly they able to do I don't know, but it seems that they have subtle body, I mean the mind has that power to do and ultimately to enjoy, then they are always trying to enter into some body. Takže jak to přesně dělají, samozřejmě do detailu nevím, ale zároveň je tady jasné z toho, že mysl a subtilní tělo má určitou sílu hýbat s motou, takže té síly oni můžou využívat, ale zároveň pro požitek svůj, tak potřebují, tak se snaží vstupovat do těl jiných. I know only this much about this. O tom vím tolik. There may be some more. Kdo je první? Peťa. Já jsem se chtěl zeptat, že když je člověk náměsíčnej, tak to znamená, že taky jako, že to subtilní tělo jedna a že to hrubohmotné tělo je vypnutý. A jak se říká náměsíčnej? Moony. Moony. When one is like having this problem, sleepwalking. And like that? Moon is full and people don't... On the full moon day. Or maybe not, sometimes even if the moon is not so full. and they speak and walk and do different things. Co byla otázka? To se tak děje, že to subtilní tělo, to je... So that means that subtle bodies are doing this or what's going on there? It's some intermediate stage between dreaming and wakeful stage. But there is some connection with the gross body. It's not fully asleep. So there is some connection because the gross body is also working. Že to je taková mezi stupeň mezi tím, že člověk sní a mezi tím, že je vzhůru, kdy vlastně ještě není úplně to tělo jakoby ve spícím stavu a člověk už začíná snít, takže to tělo se s tím jakoby veze. Ultimately it's a question of the consciousness is getting sunken. So but it's just a level of consciousness, it can touch the gross body and it touches the gross body, it comes into action. To vědomí vlastně jakoby tak se ponořuje do vyšších hloubek, ale když se trošku jakoby vynoří a dotkne se toho těla, toho hrubého, té hrubé úrovně, tak to hnedka vyvolává akci. Like sometimes when we see some nightmare, then you know, sometimes we shout. So it's just that consciousness is there and it is generally it will not touch the gross body in sleep, but then some extraordinary some situation and then it can just touch that. So it's levels only. Takže to jsou ty úrovně toho vědomí a podvědomí, ve kterých se nacházíme. Někdy, když vidíme třeba nějakou noční můru, tak najednou zařveme ze spaní. To znamená, že když nějaká takováhle neobyčejná situace, obyčejně se to neděje, ale tak to vědomí vlastně se dotkne toho úrovně toho vědomí toho těla a pak se najednou tak to projeví. So when we speak in the night or in the sleep or we walk even, so it's like some faculties of the subtle body is not fully, like gear is there, no? Is connecting with the car, so it's not full gear, it's not fully connected, but some portion is connected and something is happening in between. Když my začneme mluvit ze spaní nebo dělat nějaké podobné věci, tak my jakoby sníme, ale zároveň to tělo ještě není úplně odpojeno a je tam trošku zařazená, ta rychlost není úplně zařazená, ale trošku tam je, takže se to trošku pocukuje. Okay, so we end here. Hare Krishna, Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai.